Ahoj, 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 vítám vás Minecrafták u dílu Minecraftu, kde se vydáme do Endu a pokusíme se porazit draka. Jsem připraven, mám tady pomocný luk a mám tady hlavní luk. Ten pomocný luk budu používat na... Tam ten drak jak lítá, tak oni jsou takový věže a na nich jsou nějaký zařízení a on když kolem prolítá, jako to hýluje. Takže je potřeba nejdřív tohle zničit a pak teprve můžeme se vrhnout na draka. Mám tady Potion of Strength a Instant Health. Já vypiju už jeden tenhle ten na sílu. Tak. A vrhneme se na to, uvidíme, kde nás to spawne. OK. Boss je tamhle, my jsme kdesi, takže musíme se dostat první nahoru. A největší nebezpečí, který nám hrozí, je to, že ten drak docela kope. Když na vás nalítne, tak prostě vás odšoupne. A to je nebezpečí, že by vás mohl odšoupnout mimo svět. Hele, on nějaký zaseklej. Lol. Ale už lítá. Takže je potřeba ze všeho nejdřív si najít nějaký bezpečný místo, z kterého by mě neschodil. Takže být někde... Au, kdo mě to dal facku? Nějaký Enderman? Nějaký drzej, ne? Kde seš to? To seš ty? Já se tady budu se zaobírat s nějakým Endermanem. No, stálo ti to za to? Já bych řekl, že ne. Takže, pokusíme se rozbít tamhle to. Vejš? Jo. Super. Pokud možno se nedívat na... Jo, já jsem chtěl vyzkoušet, jestli tady funguje voda. Jestli když vemu vodu. A... Ono se roztejká málo, ale... Je blbý, co endermeni, blbý, je mi to jasný, ale já tam spíš potřebuji to jídlo. Tak a jdeme, doufám, že ten drak je teda stále někde daleko a že si mě moc nebude všímat. Tak já se pokusím, ne, tímhle lukem nestřílet, to je ten lepší, ten si musím šetřit, jo, tímhle. Se musím pokusit, jo, ty, já mám úplně neuvěřitelnou mušku, to bych do sebe ani neřekl. Tak. Teď já nevím, no to je jedno, ono jich tady fakt hodně. Hele, ten drak je tady. Vidíte, jak mě odsunul, tak to je prostě nebezpečný. Kdybych byl někde na okraji, tak mě sejme dolů a je konec dobrodružství. Zase, au. Já se teď na toho draka moc nesoustředím a jak tak koukám, tak s tím mým armorem mi ani nedělá moc velkou damage. A hlavně já na něj vůbec neutočím, že jo, to nemá ani trochu cenu, protože on se tady prostě hýluje z těchhle těch. Takže potřeba je první vodozvejš, sejmout. A myslím, že trochu níž. A ještě trošku níž. Jo, super, tak sejmeme támhletu. Zatím je to docela klidný, myslel jsem, že to bude horší. Tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Vejš trošku. Mě ten drak teď nepo... Jo, super. Tak tamhle ten je zničený, zničíme tamhle ten. Asi nemusím všechny, co? Přece jenom, já nevím, ten drak snad nepoletí tam dozadu nikam. Tak počkej, ostřelím odtaď. Wow, na první ránu. Nekoukám se na endermeny, nekoukám. Takže tle jsou zničený. Já teda doufám, že něco vidíte, protože aspoň je světlá ta země. Tak, hele, tamhle to není zničený. Tak zkusíme se tam trefit. Vodozvejš. A vyřeš ho kousek níž. Ne, draku, neposouvej mě. Ne, ještě trošku níž. Jo, super. Tak, jdeme na další. Se musím postavit někam jinam. Ale tamhle tu věž zničíme, určitě. Já bych asi měl zničit všechny, co? Tak počkej, tamhle ta je neaktivní asi.
mě bejí draku. Tamhle to je aktivní, potřebuji kousek dál. Tam už je konec, to je nebezpečný, tam se nesmím dostat. Ty endermeni, jak se spavly tam na té věži. Vejš. Ne, níž. Jo, super. Tak počkej, teď skočím tak tamhle těm. Vzadu. Tam taky na něj došáhne, když tam lítá. Je jich nějak moc? Myslel jsem, že těch věží bude mít, jo. Bum, hezky na první ránu. Někdy se a sám sebe překvapuju, jak jsem dobrý. Tak. Teď tamhle ty. Si vejš, bude potřeba co? Tyjo. Normálně já jsem úplně Willem Eurotel. Super. Tak a jdeme vyničit další. Tamhle ty vzadu už by měly být všechny. Jo? Stačí asi pozorovat toho draka. A koukat se, to víš, že jo, na mě by si chtěl letět, viď, to jo. Běž pryč, běž pryč. Jsem mu dal ránu lukem a on má kousek u bránu, to je hezký, tak on asi nemá těch životů moc. Tak uvidíme. Super. Vám, že tamhle ty už všechny jsou vyplý, tamhle ta nahoře není vyplá. Tak odkud na ní došáhnu nejlíp, zkusím tamhle odtaď. Tyjo, která to je, tamhle ta. Asi hodně nahoru bude potřeba mířit, co? Ale ne tolik. Hele, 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 ne? Ještě trošku níž? Nech mě bejt, já jsem se trefil do draka, jsem nechtěl. Hele, ne? Ještě trošku níž? Ježiš! Vejš? Vypadni draku. Ne, ještě níž? Jo, máme to. Super. Tak, jdeme na ty další věže. Mám ten end takový nevzhledný, všichni ostatní, co jsem koukal na videa, tak ho mají takový pěkný, já ho mám takový divně roztahaný. Tak. Ne, vejš. A, níž. Já vím, že teď asi to pro některý bude dost nudný, ale holci, touhle fází musíme projít. No tak, a jak víte, tak já nejsem žádný extrémní fighter. Jo. Teď na tom asi je ještě co, podle toho, jak on prolít a hýlo ho to. Ne, tamhle. Tamhle ten, tak. Kousíček vejš. Tak, jak jsme to s šípama? No, snad to vydrží. Tak, teď skočíme, nech mě. Teď skočíme tamhle ten rozbít. Pak už jenom tamhle ty po levý straně a snad už to bude všechno. Vejš. Endermeni tady mě trochu znervózňují. To bylo moc vysoko. To bylo taky moc vysoko, jo. To bylo moc nízko. Tak, to bylo akorát. A tamhle to je poslední, ne? Níž. Ještě níž, jo. Ne. No tak. Jo. Tak a teď budeme střílet tím lepším lukem. Doufám, že už se nikde nehýluje. Šípené, to je úplně super. On je docela rychle, co? Koukám. Teď dostal dvě rány. Já vím, že vy to asi moc nevidíte, když střílím na černý obloze, na černýho draka. Ale musíte mi věřit. Nehybej se, ty. Hele, jo, zasáhl jsem ho. Tak pojď, pojď trošku ke mně někam. Čekej.
spíš než cokoliv jiného je to taková nuda, ten boj, protože on jen tak lítá nahoře a nechce si povídat. Kdyby na mě útočil, jo, tak by to možná bylo trošku zábavnější. Čekal jsem to víc, to, i když jsem to viděl na videích, ale prostě čekal jsem to víc jako akční. Kde je? Tadyhle. Pojď, pojď, sežer to. Jo. Nekoukej na mě, Endermene. Se na tebe také nechci koukat. Zdá se, že ani nebudu potřebovat žádný léčící nic. Ani jídlo jsem si skoro nemusel sebou brát. Takový až skoro trochu trapný. Na to, že to je závěrečný fight. Ale jo, je pravda, že lidi mi psali, že to není žádná velká obtížnost. Že to normálně dělali s železným brněním a nic moc neměli. Asi jste měli pravdu, no. Hold. No tak. Nejtěžší je se trefit. On je rychlej, lítá daleko. A odhadnout tu jeho trajektorii. A teď poletí přímo na mě. Nepoletí, proč ne? Hele, ale trefil jsem se. Tak pojď, brachu, pojď. Jo, trefa. Tak co, poletíš na mě? Nepoletíš. Už má půlku, ne? No. Hele. Skoro. Ne, ty mě štveš, ty mě normálně štveš. Hlavně štvu sám sebe, protože nemám skill. Koukat na Endermany. Tak pojď, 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 pojď. Dvě pěkné rány. Třetí pěkná rána. Jo. Vedle. Tak co, draku, proč neletíš na mě? Proč na mě neútočíš? Tohle je prakticky taková střelba do prázdna. Hele, ale trefil jsem se. Jo. Teď je krásně nízko. Jo. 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 No tak. Zůstaň tady. Nebude to moc bolet, neboj. Už jenom pár ran. Spadne na mě hrozně moc expu. Se zraním vlastním šípem, ne, to jo, ještě. No, mohl si letět trošku níž. Hele, ale už jako nemá moc. Hele, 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 je to. Vyhrál jsem Minecraft, jo. Jo. Tak super, hele, padaj XP. Je XP. XP, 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 XP. 60, 70. Je 90. Kde jsou ještě ty XP? To je malý exp. Ještě někde, ještě nějaký XP. Au, nech mě bejt, ty ošklivákuu. To se jako, co, že jsem ti zabil draka, tak se naštval, jo? Umři. No pojď, no, pojď, no. Kde je? Tak, díky. Dalšího. Dalšího. Já se vás teď nebojím, protože já jsem zabil draka. Je pravda, že vy jste asi tak šestkrát těžší než ten drak, no. OK. Tady mám portál, který vede zpátky. Ale tady ještě byly nějaké zkušenosti asi. Který vede zpátky do normálního světa. A tam je dračí vejce, který jsem asi zničil. Ne, tady je. On se nějak náhodně teleportuje, jo. Aha. Dá se to nějak vytěžit? Asi ne, co? Hmm.
To se musím přečíst na Vikině. Takže jo, zabili jsme draka, máme 100 levelů a jsme v endu. A co se dá v endu dělat? Dá se tady těžit tenhle ten měsíční kámen, který je rozhodně zajímavý, aspoň další stavební materiál, který v něčem vyniká, nebo spíše nějak unikátní. A další věc, co se tady dá dělat, je, že se dá postavit farma na endermeny, a což je docela zábava, protože pak máte hodně perel, že, kterýma se můžete teleportovat. A zkušenosti z nich jsou taky docela slušný. Tak, tady když skočím zpátky, tak teda dostal jsem achievement, teď probíhají závěreční titulky a já escapenu a když escapenu, tak jsem tady u svýho spawn pointu. Vidíte, levely mi zůstaly a věci taky, takže já se můžu vydat zpátky třeba do svýho baráku, tady jsem plácnul dveře, abych neměl v inventáři. Venku je noc. No, tak jo, tak zabili jsme draka a co teď, tyjo? Co máme ještě v achievementech? Jasně, a ujet kilometr. Ender draka jsme zabili, tohle máme všechno, takže už jenom tady uvařit a projet se na praseti a zabít krávu. Už není moc, takže zpátky domů je tudy. Si mohl vzít tu rychlost, ten potion, no to je jedno. A já ani nemám představu, jak dlouho to zabíjení trvalo, ale na dnešek nic jiného v plánu není. Takže já se s váma asi rozloučím. A je potřeba ještě si naplánovat, co chci udělat za další věci v téhle sérii. A pak ukončíme sérii, dám ke stažení svět samozřejmě a rozjedeme další sérii. Myslím si, že to zabití End Dragona je takový jako správný mezník ukončení jedné série. Proč ne? V další sérii budu velmi pravděpodobně pokračovat tady na tom místě, na kterým jsem teď. Protože nemám tady ještě všechno hotový a víceméně chci to ukončit jednu sérii, hlavně z toho důvodu, abych vám mohl dát save, protože jak jsem říkal, na konci každé série bude save. A hele, žokej. Je to žokej? Jo, je to žokej. Sranda, proč se mi to seká? Umři, umři. Umři, umři, umři. Tak. A tak, takže jo. Takže já vám pro dnešek teda děkuju za pozornost, že jste tady se mnou vydrželi zabití draka a příští díl si řekneme, hele, já mám hlad nějaký velký. Já bych se měl najíst, já mám ryby u sebe. A příští díl si řekneme, co nás ještě čeká udělat do konce série a pak to ukončíme, jednu sérii a začneme další. Běž. Nechce běhat, je línej. Stejně jako já. Támhle už je moje vesnicka. Vesnicka. Vesnička. Střecha. Musím osvětlit střechu. To je prosto jasný. Tak jo, díky za pozornost, mějte se hezky, užívejte si a uvidíme se u dalších videí z Minecraftu a i z jiných her, u livestreamů a tak dále. Nezapomeňte, že mám fan stránku na Facebooku, takže si tam můžete dát like a uvidíte každou moji novou událost, nový nahraný video, anebo mě můžete followovat na Twitteru, odkazy najdete v popisku videa. Díky, mějte se, užívejte si, ahoj!